Víte, jak mafiáni nebo gangstři jdou k soudu? Nejprve podplatí úplně všechny a ty advokáty a tak ostatní se tam začnou úplně ty peníze, budou říkat, že jsou milionáři. Pak, když vejdeme do té soudní haly, tak tam přijde jeho advokát. Řekne mu, kámo, to budeš mít v pohodě. Ale když napravo uvidí svou matku a nějakého petňák, nalevo uvidí nějaký dva cizí páry. Když ale půjde a nalevo uvidí svého advokáta. Jak se na něj tak divně kouká, takovou nějakou dobu, hodně velkou dobu, přišel soudce a říká, ve dveřích stojí a hnedka řekne, tak, je propuštěn. Všichni začnou úplně koukat a Damn! Fuck! Damn! Fuck! Damn! Fuck! Damn! Fuck! to jsi ty, jo? Protože to normálně tak utéct ze soudu? Ale jehočí, to byla jen taková malá situace. Já jsem nikoho nepodletil. Jak to říkáš, že jsem někoho podletil? Ne, nikoho jsem nepodletil. Ale já ti nevěřím. Co pro toho?